Posloucháte Rádio Frekvence 1. Kraus a Blondýna. Už příští rok zavede Česko stejné jízdenky pro všechny železniční dopravce. Co vy na to? To je dobře asi, že se to trošku sjednotí, jak se to zjednoduší v té administrativě, objednávání, účtování a všem možným. Moje nuda, ne? Stejné jízdenky. Proč? Vy se nějak dojímáte z jízdenku? No, kdybych jela. A dáváte si ji do památky? No, možná bych si i dávala, kdybych jezdila vlakem. Naučte se mít jízdenky elektronicky, buďte trošku. Podívejte, budete mít dítě, takže je třeba, abyste byla schopna přivést to dítě do moderní společnosti. Ne do toho vašeho starobabince, kterým se mentálně pohybujete. Jo, tak to pozor, ale jako Greta by z vás neměla radost. Měla? Jo, no tak jo. Možná z těch jízdenek, ale jinak jako vy tu elektroniku používáte úplně všude, jako přitom byste si vystačil třeba, nevím, s poštovním holubem. A proč? Jako jo. Co s poštovním holubem? No, protože zadechává menší uhlíkovou stopu, že jo. Než co? Než elektronika? Jo. Ale jak se na to přišla? Elektromagnetický vlnění. A ještě, to se říká, že jsou lítající potkaní, ten vám doveze dopis a žloutenku zároveň, jo. No. Dva z Grétou onemocnil, že se zbláznil. Gréta stojí při mně, jako já při ní. Elektronika, žádný holuby. Holuby jsou poslové míru, ty bílí. No, zbytek by se mohl vystřílet. Já z vás porodím. Já prosím vás, nevyhrožujte. Porojte si v klidu doma, ne rozesmátá tady. No to by doma. To by mě přešel úsměv. Co ne doma? No doma. No takhle je domácí porod. Zbláznil, doma ne. To máte pravdu, doma ne. I když Greta, nevím. No to je vaše kámoška. No. Moje ne. No tak jako, uvidíme. Greta bude rodit doma, že jo, to je jasný. Uvidíme, jestli Greta bude rodit. A kde bude rodit? A když ta Greta do košíku určitě. Kraus a Blondýna každé ráno exkluzivně na Frekvenci 1.